starosta České Lípy a hejtman Libereckého kraje, současný zastupitel Petr Skokan. Tak, kdo je autorem citátu, který už nebudu číst? Je to pro rozhovor pro Radiožurnál druhý místo starosta magistr Juraj Raninec. Tak, kdo je autorem citátu Nešiju nepletu? To bylo ve stejné době jako paní Šafránková, opět pro Severní noviny rozhovor starostka města Česká Lípa magistra Romana Žatecká. V tu chvíli ještě nebyla starostkou, možná jí to pomohlo. A u spoju, tedy takzvaně mezi Uranem a Telekomem, tam byl podchod a tam byl velký nápis MUF je černý jebák. Tak. Taky tam byl nápis ňav, něco takového. Jo, dobře, tak jo. Tak, jdeme dál. Ploučnice. Přezdívá se jí buď to ZR, tedy řeka romantiků. Tak to mě překvapuje, že to neznáte. Teda to je podle mě největší jako vtip. Protože každý romantik chce přijet na to a neuvědomí si, že romantický může být i to, že je to za... Co? Pořádku, vygooglíme to potom. Vygooglíme to potom a my známe tyto dvě a našli jsme tyto dvě, ale jestli prokazatelně dáte najevo, že se zároveň mýlíme, uznáme vám bod, v pořádku. Takže tady naši vodáci tvrdí, že se tomu říká zároveň i řeka rozchodů ještě. A Ače, což jsme třeba neznali doposud, je tamhle pan Klapka to vyskl, takže podle mě to...